Americká automobilka General Motors dnes oznámila snížení počtu zaměstnanců ve svém závodě v Detroitu. Náš ekonomický zpravodaj Petr Hanron je právě teď na místě. Petře, co se vám stalo? Kristiáne, jde o opatření zahrnující hromadné propuštění, je to nejrozsáhlejší propuštění v dějinách amerického průmyslu. 35 000 pracovních míst a rázem jsou pryč. 35 000? Jasně! Petře, v tom závodě je jen 25 000 lidí. Přesně tak, Kristiáne, hromadné propuštění v nebývalém měřítku. Ale nevadilo by vám říct mi, jak může závod fungovat s minus 10 000 pracovníky? Nevím, Kristiáne, to mi řekni ty. Pétě, takže mi tím chcete říct, že propustili 3500 pracovníků. Ne, 35 000, je to tady všechno černým na bílém. Ukažte prosím, co tam všechno dole máte, prosím. Máte pravdu, pane, je to 3,5 tisíce. Petře, já to chci prosím vidět. Petře, ukažte mi prosím vás všechny vaše poznámky a ne vaše slova. Ne, ale jo, je to 35 000. Petře, hned teď mi ukažte všechny vaše čísla, nevěřím vašemu vysvětlení. Tak si je zvedni. Zvedněte ji a držte ji nahoře. A pro moji laskavost ji otočte o 180 stupňů. Dělejte. Petře, co to je? Nemám tady obrazovku, Kristiáne, nemůžu vás vidět. Petře, já vím, o čem mluvím, je to hned nad tvým pravým okem. Přesně. Je to pavučina? Petře, a jak tě pavučina vytáhne z tvého číselného zmatku? To já nevím. Petře, ležíš v novinářském hrobě, víš, co je napsáno na tvém náhrobku? Noviny? Petře, děkujeme. Petr Hanna, živý z Detroitu.